Takže jdeme hrát krám, jak jste chtěli. Tak se joinám, kam to vždycky trvá, se mě tady někdy, kam mě někdy sekne, doslova miliardkrát. Musím se leavenout a zase se joinout. Doufám, že to už teď bude fungovat. Načíst můj krám. Vybrat si místo. Kamo, proč jsem tam spadl? A je na tom vždycky blbý, že když tam spadneš, tak se pak objevíš na tom začátku. A tam musíš jít autem, takže to budu zase muset leavenout a že jo, zajoinout. Protože tam nebudu jezdit. Odtud zase k mému domu, to je mega daleko. Třeba trvá mega. A ještě ten zaměstnanec má to auto bych musel zase odpojit, takže se leavenu a joinu se znovu, to bude rychlejší. Tak. Už jsem tu. Vyberu si to místo znova. Tady to, jak předtím jsem měl. Dobrý, mám to krám už. Tak se vám ukážu. Tady máme, že jo. Tady máme ty drony, tady všechno, že jo. Tady je ovoce. Hodně ovoce prostě, takový. Tady ten začátek, že jo, tady ten konec. Bramburky, ovoce, tady mám ryby. Prostě pití. Mlíka, vajíčka. Tady už se vybírá vajíčko. Tady už mám jen poslední dron. To musím koupit. Ten můj poslední dron už dochází drony. A ty jsou dobrý, ty se kupují za málo a prodávají za hodně. Tady je pokladna, že jo? Tady už odchází. Tady už si něco kupujou. Dobře, že si koupili, máme už hodně peněz docela. Tak nakoupíme něco. Třeba hračky, no. Hračky. Tady koupíme dron, že jo? Tady koupíme. Koupili jsme je. Takže už jde. Vidíte, že už tam jde. Je doplnit. Už je doplnila. Tak už je doplnila a můžeme ještě něco koupit možná. Tady bramburky koupíme. Ty lupinky, studené jídlo koupíme. To baked goods, nebo to já nevím, prostě nějaký chleby. Ovoce, zeleninu. Pak ty marmelády bychom mohli koupit někdy, ale to za chvilku třeba až. Protože už nemám peníze. Se podíváme. Si něco vybírají, že jo. Nemáme furt peníze, musí si něco koupit už. Vždycky trvá, než si to vemu. Prosím, dělej peníze, už potřebujeme peníze. Dělej. Dobrý, už něco kupujou, máme peníze. Máme peníze. Můžeme něco koupit. Zeleninu. Vegetables. Dobrý, koupíme třeba... No, bychom tam mohli dát něco nového, ale nic jako tady všechno je, že jo. Tady ty jídla všechny tam máme. Mám nějaký věci, jakoby, ten by tam šli. Tady je zloděj, tady ho zatkneme. Ale druhý tu nevidím, tohle zloděj není. Už tady byl tady jenom jeden. Tady jdou další nám do obchodu.
Tady máme chleby a mně se líbí mega, že tam jsou jako ty značky, že jo, tady. Nějaká značka tady taky u těch marmolád, tady Crunch, že jo, tady Munchips, že to je mega hustý, tady lupinky to mají třeba Super Choco, Sugar Bits, drony nemají, protože to nejde vidět, ale to protože to mají malý, tak proto to nejde vidět. Teď to není lidi, dobrý. Se vybírá helikopter, tu, vrtulník se tady vybírá. Tady máme plagát, že jo, aby tam šli jako pracovat, ale to je jenom na dekoraci, ale nepůjdou tam, že jo, musím si už koupit. A ta dekorace tady, když máme jenom málo hvězdiček, to je vlevo nahoře, jsou dekorace, mám strašně toho málo. Když nechápu, to je jedno. No můžeme něco koupit, tady fruit koupíme. Tady ty, co ještě koupíme. Tak hotovo. Tady ještě ty něco, tady ještě hračky. Můžeme koupit 10 hraček. Koukejte, už tam jde dát. Krabice. Tady už se kouká na věci, jsou všechno v pořádku. Co koupíme? Koupíme ty aspoň 5 z těch marmelád. Už tam bude dát. Tak to stačí. Podle mě stačí zatím to je celé hodně. Tady všechno dobrý. Ještě podíváme se, něco nemůžeme koupit. Si možná tohle, ale nemáme na to peníze. Jo, dobrý, teď máma. Tak to kupuju. Se podívám ještě tady. To je dobrý. Vyprázdníme tady koše. Tak, koše vyprázdníme, tady nedělej bordel. Taky dává hvězdičky dolů jako za jak je tady čisto. Tady všechny koše 4 vyprázdníme. Tak, ještě tady to poslední. A mamo, ale ještě musíme mít peníze, aby jsme se mohli něco koupit. Kamo, proč tam píše help me, check my banner, hello. Jestli mu někdo zabanoval, tak se chce, aby jako řekli, kdo to byl. A nechápu to. To je asi tento dole, týpek. Ani nejde kliknout. Nejde kliknout. To je divný, bro. Ani nejde kliknout. Když se kupuje věci, a jsme v plusu. Limonády bychom měli koupit, aby nám nedošly. Tak koupíme 5 limonád. Teďka nejde dát pryč, když na to klikám, už je tam jde dát. Dobrý, tak to stačí zatím. Tady to už líbí, protože už nebaví. To mi to zase vždycky vrátí. Tak to naplnu znova Roblox. Dobrý. Tak co si zahrajeme teď. Co třeba? Třeba Grow Garden jsem nehrál dlouho. Tak si to zahrajeme na chvilku. To jsem protože už mě moc nebaví, ale to je jedno. Tak, Grow Garden. Podívám se do seedu, jestli tam něco není. Seedu. No to jako tak moc nebaví, ale když to zahraju párkrát, jako seedu nic není. Kamo, to vypadá mega třeba hezky, jak je to podzimní takový. Tak to vypadá mega hezky. Kamo, co to je? To je mega ultra hezky. Kamo, to je co? Že to byla ty stromy a prostě je to mega hezky. Celý.
kom to je hustý. Jestli něco dáváš do toho, za to něco dostaneš, ty něco můžeš kupovat asi. Nic není, nic nemůžu koupit. Mě vyšlo jako Steel a Brainrot, ale než Grow Garden, tak si můžu dneska taky zahrát. Ještě natočím video klidně. Kdybyste chtěli. Ale jako vypadá to mega dobře třeba. Tohle to. Tak čau lidi a příští video bude Steel a Brainrot. Čau.